Českotřebovské školky se dočkaly opravy sociálního zařízení. Konkrétně tedy mateřská škola Vinohrady, kde rovněž proběhla výměna vchodových dveří zahradního domku, a mateřská škola u koupaliště. Ta také získala nový herní prvek, který nebude jedinou novinkou. Máme do budoucna i plány, které se týkají třeba rozšíření prostor mateřské školy u koupaliště. Plánujeme kontejnerovou přístavbu, protože po zápisech dětí do škol se ukázalo, že je spousta žádostí. Úprav doznalo také prostředí mateřské školy u stadionu. Zvenčí došlo k opravě oplocení a chodníku. Změna je patrná i uvnitř. Na mateřské škole u stadionu, kde proběhla rekonstrukce bývalé sušárny na novou hernu, abychom posílili prostory pro děti. Tuto mateřinku v budoucnu čeká další modernizace. V měsíci lednu by město mělo podat projekt na zateplení mateřské školy u stadionu. V tuto chvíli se z mateřských přesuneme ke školám základním. Druhý stupeň té se sídlem v ulici Ústecká musel být vymalován po zatečení při opravě střechy. Současně s těmito pracemi bylo přistoupeno k výměně rozvodů. Navázat mají další úpravy. Nás čeká po několik stavebních sezon rekonstrukce sociálního zařízení na budově prvního stupně a projektová příprava na budově druhého stupně. Zejména žákům druhého stupně základní školy Nádražní má sloužit zrekonstruovaná učebna dílen, a to včetně 3D tiskárny. Na budově v ulici Komenského byla opravena hygienická zařízení.